mrtvý, nasrala mě, příšerně, jak jsem mi to řekl. Já neměl, nikdy jsem například, byl jsem žil ve 4 stazích, neměl to, čemu se říká domácnost, no? Nikdy. Aby si třeba lidi přes děti posílali lístečky, ale když mám mě chápu jako největší moc. Ale já se vyzuřím, vychnu ty svině a něco, no a za 100 rodiny přemýšlím. A třeba zjistím, že jsem chybu udělal já. Už jsem na to udělal, já jsem to byl úplně nevinně, ty vole. No ne, tak ten úplně nevinně. Hele, jednou se mi stalo třeba s Dášou, s tou mojí. Prostřední vidří, na statku. Obrovský dvůr, že jo? Velké, jako tady státa uspal dohromady. Nejmilek, jsme a já. A kvůli něčemu jsme se šorně rozhádali a rozešli navždy, jo? To děláme dvakrát do roka, navždy. No, třeba jsem jí řekl za ruský věci a co ona měla. Tak nepamatujete, jako natěžit. Tak ona šla do vejmínku, dala si kytaru a šla za úna. Tam má židy a tam si hraje prostě a skládá písničky. No a já jsem byl naproti tomu vejmínku, v přednici, něco jsem vařil, něco jsem dělal, to je jedno. A ona šla spát do vejmínku kvůli něčemu a já jsem šel. Měli jsme se takhle na tu vzdálenost 5 metrů. Vůbec jsme se na sebe nepodívali. Já jsem jí prostě řekl, táhni do mě ty svině hnusná, ty kryso, která si opustila potápějící se loď, když nám bylo nejhůř za chartě, tak to oni vyštvali, no, a řekla, ty zrůdy, ty zmysly svýho života, tak pro mě ona taky nešetřila lichotkama. A když jsme se takhle děli asi po třetí, shodou okolností, já jsem šel kvůli něčemu do stojovadlu a podívali jsme se na sebe. Jsme se měli, oba jsme se zasmáli. Když jsme k sobě objeli jsme se a bylo to v pohodě. A nesnesu žádný, abych 14 dní řekým nemluvil, nebo 2 dny, no tak to s tím nemusím mluvit nikdy, jo.